Ale už tam jsou vagóny. Díbovej, to by se dělal tady s tím zvíbat. Ty jsme šli kamer pěkný. Ten je nádherný. Pak mi to jsou tak silný. Ten vodní zůst se pochyboval, jak se bude zvládat. O tom? Ale to je hlavně energická jednoduchá. Normál, normál. Ty vole. To je hezký. A já hovorím ty s Kaškovým, ale ty to je hrozně hlad, ten malá hlaska. Já jsem Mariano vykazoval, ten pírač, že se to je. Já teď to tu nevím, jak to pomáhá.